Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude o naší 05, kterou společně renovujeme. Akorát videa nevycházely poměrně často, prakticky vůbec, protože na to nebyl žádný čas. Postupem času se dostával úplně ke všemu, protože jsem byl trochu nucený začít pracovat ve fabrice, takže jsem musel přikoupit tohle Varadero, protože MZ-a nebyla schopná jezdit. No a nebyla schopná vůbec jezdit z toho důvodu, že měla prasklý těsnění ve vodní pumpě a z toho důvodu vlastně s ní neustále tekla voda. A nebyla schopná vlastně jízdy, protože by se to neuchladilo. Samozřejmě jsem se snažil najít nějaký kompromisy v tom, jak to udělat. Už jsem přemýšlel, že se tam dá třeba vrtulka a těsnění z Yamahy 125, taky teďka nevím, jestli to bylo IZ-ko, ale ty díly byly prakticky totožný, protože prostě klasicky na MZ-ty těchto ročníků nejde vůbec nic sehnat, ani v Polsku, ani v Německu, v Rakousku, Švýcarsku, v Česku už vůbec, takže to byl prostě nesmrtelný boj. Nakonec to dopadlo tak, že se mi povedlo sehnat od jednoho Čecha, který mi to teda poslal, a nakonec to dopadlo tak, že mi to myslím, DPDčko zničilo, takže úplně paráda. No a po 3 měsících, což už jsem koupil asi za měsíc po tom, co jsem potřeboval teda jezdit tohohle Varana, tak jsem sehnal nakonec tu pumpu. Takže teď mám 225, jednoválec, dvouválec, tohle je teda podstatně pohodlnější, protože je to právě dvouválec a ty vibrace jsou fakt poznat. Abych se teda ještě dostal k tomu Varanu, Varana jsem lakoval, protože se mi ten lak nelíbil a teď se mě líbí podstatně víc. Kdo by se ptal, je to barva z R-kovýho Golfa Limestone Green, tuším, nebo tak něco, napíšu vám to do popisku. A vlastně jak jsme motorku dovezli, tak tady jsme to napraskli, protože nám spadla z vozíku. Takže jsem to potřeboval zadělat a nějaká korekce laku v tomhle případě nebyla možná. V mém plánu bylo, že jakmile se tohle rozjede, tak tohle půjde pryč. Ale ta motorka se mě strašně získala tou pohodlností a tím, jaký je lineární nástup toho výkonu má, jo? Že tohle je fakt ucukaný, je to super třeba na zatáčky, je to prostě parádní do kopců, prostě na ježdění, na blbnutí, ale tohle je fakt úplně ideálka na to denní ježdění. Takže jsem si tak dodělal USBčko, trošku na prasáka, ale mám tam. Nemám s tím sebe menší problém, takže všechno funguje prakticky tak, jak má. Motorka není nová, má najetý skoro 55 tisíc a na to, kolik má najetý, tak jezdí fakt fantasticky. Tohle teda, když jsem jezdil tady s tím strojem, což je Manet Corrado, což z vás veterány to spoustu pozná, i když to vlastně není moc veterán, ale nazval bych to jako takový nástupce Babety, tak mě zhruba ve 45 km za hodinu začalo lupat ložisko v předním kole, takže na to musel se trochu bál jezdit, aby se mě neštíplo a abych se nevysekal, takže na tohle se do budoucna musím udělat ložisko na předním kole. Tady už jsem začal trošku skytem, protože možná to chcou přelakovat, aby to nějak vypadalo. O tom, co vlastně jezdili tady ty tři hlavní vergly, který nejvíc používám, tak jsem se dal do tohohle, což je vlastně Mustang z videa, kde jsme si ho oživovali. Taky budete mít odkaz v popisku, nebo si to můžete najít na kanále. Já si úplně jedno. Každopádně to dopadlo tak, že ten Mustang se poměrně pěkně oživil, akorát po nějaký době to začalo hrozně sát olej přes gufra, buď přes pravý nebo přes levý, to vám neřeknu, prostě obě nebyly úplně v top stavu. Jakmile se oddělalo spojkový víko, tak jsem zjistil, že je úplně špatná spojka, lamely úplně setý, takže se dávaly i rovnou nový lamely. I přesto, že jsem si myslel, že to jede tak špatně ta motorka kvůli těm guferám, že to prostě přesto se špatně saje, tak jsem se díval na Napíst, který tady teďka asi nemám, ale byl úplně brutálně podfoukaný, takže
Takže si myslím, že stejně by to asi úplně moc dlouho nejezdilo. No, dal jsem tam válec po výbrusu, píst taky novej a teďka to jezdí jak jas. Chce to ještě trošičku doladit, ale myslím si, že úplně paráda. Trošku to klepe na klice, nebo spíš na lovice, protože je tam vůle, ale ono, jakmile se motor zahřeje, tak se ta vůle vymezí, takže mě to asi tolik netrápí. A jak jsem na tom najel prvních nevím kolik kilometrů, teď má údajně najeto 6000, no tak jsem na tom najel zhruba 400 kilometrů, tak se mě kompletně vysypalo zadní kolo, popraskaly mě 4 výplety. Teď nevím, jestli to jsou nerezový nebo zinkovaný. Nejsou si teď vůbec jistý, co tam je. Chromový nejsou, ale chtěl jsem to dávat tak nějak do původního stavu, proto chrom jsem tam nadával, protože by se to možná lesklo až moc. No, takže teďka se bude centrovat kolo. Jak se docentruje kolo, tak už snad bude klid. Můžete mě poradit, jaký výplety třeba kupujete vy, jestli kupujete ty silnější, nebo jestli jezdíte tak na těch slabších druhovýrobních, protože prostě nevím, bojím se, aby nepraskali i do budoucna, když bych jel někam dál. Ještě teda k tomu Mustangu jsem našel ten píst, který jsem poprvé viděl takhle a říkal si, aha, tak bude problém někde jinde. Pak jsem se podíval na tohle, podíval jsem se na válec a říkal jsem si, že tam uděláme výbrus, jo. Strašně moc to pomohlo, takže tohle se nám událo. A teď už se vrhneme na 0,5. A my se teďka můžeme vrhnout na video, se kterým jsme vlastně chtěli začít úplně od začátku, a to je, že se dneska budeme věnovat broušení a celkové plechařině na naší 0,5. Jak jsem říkal, 0,5 se prakticky nehla od posledního videa, protože ještě dole se dělala podlaha v garáži a vůbec na to nebyl čas. Zase teď mě všichni budete psát, lak je nádherný, ne, není nádherný. Vypadá fakt hrozně, nehodí se to k tomu pinsku, modrá, červená, bílá, prostě ne, nelíbí se mi to, takovou barvu tam ani nechci. A teď se dostávám k té věci, nazvali jsme to projekt Brownie, a tak trošku přemýšlím, protože dole je modrý Mustang, tady je modrá dvacítka, modrá 21, ta už je teda podle mě 23, oranžová, a já přemýšlím, jestli tohle nemám dát do Origo stavu, aby to bylo teoreticky třeba někdy prodejný, protože jsem ji koupil poměrně za pěkný prachy a kdo ví jestli, takže přemýšlím nad barvou slonová kost, která je poměrně vzácná, vím, že to nebude Origo, ale ta barva se mně jako na těch 0,5 líbí úplně nejvíc a teď si úplně nejsem jistý, jestli zrovna na tenhle ročník, tohle je myslím 62 nebo 3, jestli na to patří, jo, ale dal bych to tam. Takže můžete mě určitě napsat do komentářů nebo na Instagram, co si o to myslíte, a my se vrhneme na to broušení a na tu plechařinu, celkově vyklepávání. V tuhle chvíli začnou brousit tuhle plechařinu, kterou si myslím, že měnit nebudu, protože to teda asi 63. rok a měl by termín zámeček, jo. Ale aby byl upřímný, nechce se mě zahánět celá nová že prsíčka, ale prostě ten kryt těch prsíček jenom kvůli tomu zámečku, ani se mi to tam tolik nelíbí a z druhé strany zase dělám to pro sebe, takže to udělám podle sebe. Ještě mě napadlo, že tady mám odstraňovač barev, takže místo toho, co bych to tady nějak blbec vrousil, tak to ještě zkusím tady tím nádherem natřít a uvidím, co s tím, jestli to pomůže, nebo budu muset brousit. No, abych byl upřímný, jsem opravdu zvědavý, co z toho vyleze, protože ten lak je tady opravdu hodně tlustej a řekl bych, že možná i jako dobře udělený, co se týče vrstev laku, že je tam správný základ,
lak i barva. Takže se bojím, že to nesleze, ale uvidíme co. Takže jsem teďka ještě natřel tohle a pokud tohle sleze, tak natřu aj podsedlový plechy a zbytek plechů. Každopádně pokud někdo máte doma ten tunel a pravý plech pod krevma plechům, tak bych za to byl rád. Můžete se podívat tak na fotce, jak to teda dopadlo. Ta červená, jak říkám, je udělána poměrně dost dobře. Každopádně mezi tím se tady vrhnu na rozebírání kufru, protože je seklej zámek. Takže to bude tak takový živější, taková všeho chuť, co se týče motorek, a co se týče tohoto. A mezi tím se budeme teďka snažit dobrušovat ty zbytky, které teďka aktuálně teda vypadají. Který teďka aktuálně teda vypadají takhle. Má třeba okolo, tak uvidíme, co opadne. Takže od posledního videa, který bylo před 5 měsícama, kdo ho neviděl, bude to mít v popisku videa, nebo se na něj můžete mrknout na kanále. Jsme se nějak extra nepohnuli, sundal jsem z toho ty věci, sundal jsem z toho masku, řídítka, kolo, blatník a tady tyhle zbytečnosti, elektriku, všechno jsem z toho vyházel. Teďka nám vlastně zůstal holej rám s nádrží, tlumičema a přední šavlou. To si ještě asi dneska rozeberem. Něco obrousíme a pravděpodobně něco nechám opískovat, protože se mi s tím nechce drbat. Myslím tím třeba vnitřek masky, který se prostě brousí fakt špatně a chci, aby to měl nějakou úroveň. Další problém bude to, že tam někdo nacpal spínačku s klíčkem, takže budeme muset ty díry nějak zavařit, ale největší problém je to, že vlastně i ten středovej přepínač je zvětšený a upřímně si nevím rady, co s tím, jestli to zkoušet nějakým způsobem vrtat nebo koupit radši jinou masku. To ještě uvidím časem, ale teďka se teda vrhneme na to broušení, tak to nějak neprodlužuju. Teďka jste mohli vidět, jak jsem brousil tyhle ty díly, které tady máme. Zároveň jste teda mohli vidět, jak jsem zkoušel tu chemii. Můžu říct, že tu chemii bych doporučil, ale jenom na ty slabší laky, jo? Prostě takový ty klasický sprayové laky si myslím, že to rozpustí úplně parádně. S tímhle jsem se trošku už prál. Trošku to z toho slezlo, kdybych toho měl víc, ty chemie, tak věřím tomu, že to z toho v pohodě sundáme, ale bohužel nemám na to neomezený budget a nemůžu říct, že ta chemie by byla úplně levná. Takže jsem to musel udělat takhle. A v příštím díle se teda podíváme jako pokračování. Dobrousíme si zbytek těch laků. Dobrousíme si pravděpodobně rám. Ještě uvidíme, jestli ho nechám opískovat nebo ne. A obrousíme si ocedlovej plech. Na tohle všechno se můžete v příštím díle těšit. Doufám, že ještě v nejbližší době stihneme i lak, ten bych teda chtěl dělat sám, protože by to měl být budget a myslím si, že nějak bych to mohl zvládnout. Nemám teda moc zkušeností, ale myslím si, že bych to nějak spatlal, aby to vypadalo pěkně. Takže to by bylo všechno z tohohle videa a můžete se těšit na další video. Čau!